Ahoj, já jsem Green, vítám vás u dnešního videa. Dneska se nacházíme v Poděbradech Evo Fitness. Dneska mi bude trénovat Datel a Ondřej. Uvidíme, zdali já vám tady ukážu nějaký pár záběrů, abyste věděli, jestli jsem se někde zlepšil nebo zhoršil. A uvidíme, jestli zdali porazím Putina nebo ne. Ukážu mi nějaký techniky, takže každopádně vám tam ještě dám, co řekl Ondra, co řekl Datel a co řekl Sparring, a.k.a. Dan Caesar. Max mě vlastně oslovil, že nemá nikoho, kdo by mu šel do rohu, i když vlastně chodí i na normální tréninky, na skupinový. Já jsem nejdřív úplně nevěděl, jestli do toho jít, protože si nechci hrát jako na žádného trenéra, ale Max by tam nikoho jinak neměl, takže jsme ještě s mým kamarádem, který boxuje, řekli, že mu pomůžem. Nehrajeme si tedy, jak říkám, na žádný trenéry, ale jenom chcem prostě Maxovi pomoct. Chodí na skupinové tréninky a zároveň chodí vlastně občas takhle na tréninky i s náma, kde mu dáme nějaký kruháč, nějaký nácviky lehký. Tak, a jinak zápas věřím prostě, že Max vyhraje, že do toho dá prostě srdce a že bude takový, jak říká, že se nebude bát a že se prostě půjde pro tu výhru, že nebude ústupovat, ale furt půjde na něj, bude do něj tlačit a vytvoří na něj nějaký tlak. A tím to vyhraje, protože si myslím, že Matouš tohle to očekávat nebude. Ale doufám, že Matouš bude taky připravený, aby to byl hezký zápas a aby se oba kluci ukázali v co nejlepším světle. Jmenuji se Caesar, jsem taky zápasník Flashy, taky budu mít svůj zápas. A společně s Maxem využíváme Datla, jeho zkušenosti a jeho pomoc v tréninkách. Měl jsem tu čest mít s ním několik sparingů, několik tréninků, takže vím jeho slabiny, vím, v čem je dobrý. Pokud se dostane ke Kalubovi na blízko, tak myslím, že by měl velký problémy, protože sám jsem zažil, když se ke mně dostal, tak začal mlátit jak blesk prostě, jak mlátička, hrozil se. Když zapne, tak vám věřím tomu, že pokud se k němu dostane na blízko, tak budou žebra strašně trpět. Takže si myslím, že jeho velká síla bude v tom se dostat na blízko a své parametry, což je dobrý postoj, nízký těžiště, využít k tomu, aby ho ukončil. Tak, co se týče Maxového tréninku, tak jsou opravdu docela nároční. Musím teda pochválit Maxe, protože opravdu maká, nevzdává to a to se nám líbí. Takže myslíme si, jakože co se týče i toho zápasu, tak na Maxově straně to bude hlavně ta nebojácnost a všechno to odhodlání, co k tomu dává. Takže si myslím, že jako za nás super. Makáme vlastně na fyzice, makáme na kondici, ale důležitý je, že makáme i na tu technice, jo, abych mohl porazit Matouše Kalbu, a.k.a. Putina. Jo, takže doufám, že mu zlomím tu páteř a doufám teda, že vyhraju. Každopádně se nebojím dostat rány, rány jsem dostal už tolikrát a myslím si, abych ustál ty tři kola, tak to ustojím, protože jak se říká, když padnu dolů, tak se dokážu znovu zvednout a budu ten nejsilnější člověk v zápase Clash of the Stars.